To ne. To podle reklamace. No doktoru mi to nereklamoval, ale ty suka, tady tu pistolku, koukej. No ty máš, jak jsem měl ty turecký komory, Ale kolko. Tak já se nerozdělil, pojďme to mě postříkal. Koukej, ta pistolka s od zdravit králíka, mě znamená na hůďa. Ha! A vypadlo mi z toho baterky, no dokonce mi to udělal i ovladač. A to signály, no ty mi upadly, takže televize žádná. Se na to koukal na HBO a oni tam vypli, zdrovali dali péčko. Oj ty vadek jsem nadíšel, tak jsem nadíšel, zavolám úplně někoho. Hej Mare, jak to se to vyplo? A oni. Oni, jsme na zemi tu anténu nemluvili. Oni. Pak to přijeli s velkým autem, plný antén. A oni na mě. Tak to čeká, co ty? A já na ně. Ty vole, nevíme, dejte mi tam všechno. Tak mi tam domotovali celé barek antén. Říkám, odstavte to. Vysílání šlo jedna báse. No, pak chytal 550 000 programů. V angličtině, v ruštině, v ukrajinštině a v turečtině. A v turečtině, no. No, a ty jsme vždy koukali. Po turecky potom to bylo, no, tak to bylo perimetru. To bylo... A mají každý turek stejný koule velký jako stejně, ale... To je ten králík, no. Pak to jsou, že ten turecký králík s tureckýma koulema. Já se jim koukat. Na televizi. Takže, napoň se vám násilím. No já uvědu prodám, ale ono to stálo jen 2 miliony, no to je má to je vydám kufr, tady v tom košičku jsem vydal 2 miliony a oni, tože, na tohle si stříkáš, to neskoušej doma, ty koko, to tě rozsekáš. A já na ně. Ever oh. Tyhle, to museli nechat taky cíkli. Chceme dále. A do kiku. Tady to jsem chodil do sednice, naladil jsem tam HBO, takhle, a HBO uvádí. Spider-Man 2 se vrací. Tak koukám a najednou. Jsou svými 8metrový plazmovky. 8metrový plazmovky za 5 milionů. Normálně tam odsud stáhnu. Ty vole, normálně si to z toho čoudilo. Brávo, ty vole. Tak to se reklamovat a oni mi po mě chtěli králíka. Králíkom se stěžoval na prodala, už je zlama mě, to je týden. A tak ty to je vypakoval mezi to, svině postaný, tady tu pistolku o to postaný do toho si nervu. Vycestil to tady tu masky.